Takže první otázka bude, jaký máte vlastně zážitky z natáčení? Velice dobrý. Velice dobrý, bylo to sice trošku časově náročný, je málo času, to je vždycky, ale myslím si, že to je takový jako hezký námět a tyhle ty role v takových lehce stylizovaných filmech se vždycky hrajou dobře. Výborně, protože mám rád, když je režisér takovej jako perfekcionalista, takovej jako by puntičkář, ale nenechá, není to o tom, aby furt někoho buzeroval, že tak jako by tak postupně vlastně říká ty věci a člověk jako má důvěru, že to není odfláklý, navíc vždycky se dobře točí a hrozně rád točím třeba buď to studentský, absolventský, nebo třeba takový ty jako první filmy, takový, že člověk má takovou vlastně ještě vnitřní ambici to udělat úplně co nejlíp, protože vždycky ten první film se vždycky míchá s takovou jakoby na jedné straně ještě neskušeností, ale na druhé straně takovou jakoby jako krásnou ambicí jakože jako někam proniknout. Takže to já mám rád, tuhle tu atmosféru, než když jako něco sekáte jako jak Baťa cvičky někde, když už člověk ví, jak se to všechno dělá a máte pocit, že to tak jako jenom plyne, tak jak to má být. Takže dobrý pocit. Ještě něco? Když už jste šel do tohle filmu, tak proč jste přijal vaši roli? Proč jste to přijal? No to, já jsem to přijal proto, protože jsem mi to chtěl dělat, to je jednoduchý. Tam na to nic není, buď to nemáte čas, anebo se vám to nechce dělat. A já jsem měl čas a chtěl jsem mi to dělat, proto jsem to přijal. Tak to asi všechno, ale jestli se tak ještě můžete něco? To je všechno, asi ne, teď nic nenapadá, co bych zásadního řekl. Tak. Díky. Díky. Děkujeme moc. Super. Takže první otázka, jaký máš pocity z natáčení? No, pocity z natáčení. Teď vlastně máme poslední den, nebo měli jsme poslední den, a já jsem poprvé v životě zažil, že točím 3 směny v jedné. Takže dneska je neděle, my jsme začali točit v sobotu ráno, že jo? A skončili jsme v neděli další den ještě snad o nějakých 5 hodin díl, než bychom původně měli. Takže já jsem vlastně dělal jednu denní, pak noční celou a ještě jednu denní. Takže já jsem v podstatě přežil svůj smrt, si myslím, v tomto natáčení. Byl to hardcore, ale bylo to skvělý. Takže teď se půjdu vyspat do hotelu, budu spát asi 14 dní a pak to budu všechno střebávat a budu se těšit na premiéru. Jak se ti spolupracovalo s Láďou? Skvělý. Ty už jsi docela spolupracovat, že můžeš kodně srovnat jiný natáčení. To je vlastně náš druhý film a skvělý. Já jsem od prvního filmu, který jsme točili minulý rok, který se jmenuje Zítra, tak jsem hned věděl, že to je člověk, který mě ovlivní a se kterým budu chtít spolupracovat i nadále. Nejsem ten typ, že bych spolupracoval s každým studentským projektem, který mi někdo nabídne a že jich za posledních rok byly třeba 4 další nabídky. Ale když mi zavolá Láďa a pošle mi svůj scénář, tak to není už o tom, že bych se nějakým způsobem rozmýšlel. Tam je to o tom, že já tomu Láďovi na 100% věřím a jsem strašně rád, že si mě před rokem vybral jako herce do svého jednoho filmu a teď jsem byl velmi poctěn, že si mě vybral do druhého filmu. A já doufám, pevně věřím v to, že ty naše osobnostní propojení si nastavily takový silný pouto a že spolu budeme točit strašně dlouho, že spolu natočíme několik bijáků a doufám, že budeme spolu sedět jako 80letý dětkové a říkat si, že to bylo tenkrát super, když Láďovi bylo 20 a mě bylo 30. Takže se na to těším. Děkuju moc, Láďo. Takže, že by si mohl říct, jakou si stvárnou postavu v tomto filmu a jak ji charakterizovat, popsat? Moje postava se jmenuje Kevin Jareš. Je to člověk, který má všechno. On má peníze, má krásnou holku, má nádherný byt, dům,
krásný auto, schopného agenta. On si takhle louskne a má všechno. Ale tady vevnitř mu něco chybí. A to, že se přihodí takový zvláštní fantasy prvek, že se v příběhu zhmotní jeho fantazijní postava. To je fenomenální, strašně skvělý nápad. A já doufám, že ty obrázky, které jsme natočili, a že ten film, který z toho zejde, bude skvělý biják. A že bude takový prvopočátek pro to, aby se mohlo udělat třeba celou večera. Takže moje postava je konečně trošku normální z toho rejstříku, který já mám, ale na druhou stranu je velmi hluboká, hodně charakterově barevná a to mě hrozně baví. Na Kevinovi jsem si vlastně šáhl na dno, protože, jak jsem říkal, dneska jsem točil 3 směny a nikdy jsem ve svém životě nebyl vzhůru více jak 24 hodin. A tady jsem to dal, jsem relativně v pořádku a za chvíli, až si dám oběd, tak zahučím do postele a končím na 14 dní. Ale stálo to za to, věřím tomu. Ale ještě poslední otázku, proč by právě lidi měli přijít na tenhle film, kde jsi mě nějak poslal? Tak on to je studentský film a myslím si, že bude mít asi největší gro sledovanosti na různých sociálních sítích nebo na YouTube a tak dále. Pokud se bude promítat někde v kinech, tak je to samozřejmě skvělý, protože to je na velkém plátně a to je vždycky nejlepší pohled. Ale já tomu filmu přeju to, aby to byl film, který odstartuje novou éru Láďovo tvůrčí činnosti, protože si myslím, že Láďa není režisér, který stagnuje. Láďa je režisér, který roste. On se vyvíjí neuvěřitelným způsobem. Baví mě toho sledovat a baví mě u toho být. Takže mu za to moc děkuju. A samozřejmě taky děkuju moc skvělým kolegům, se kterými jsem měl tu čest hrát. V čele s Markou Igondou, Lenkou Zahradnickou, Tomášem Atonohou a dalšími. Bylo to super, skvělý a věřím, že diváka nesklameme a že to bude dobrý zážitek. Tak jo, super, tak já vám taky moc děkuju. Taky moc díky. Nechám vám tomu tu prázdnu. Tak děkuju. Moc děkuju, já taky děkuju, kluci. Opatrujte se. Uvidíme se co nejdřív. Asi bych se nemám. Taky moc. Jasně. Tak jo. Ale já vám to nebudu vám to. Jo, děkuji, že to domůžu. Tak jo. A Jarek byl žitý. No to je takový ten herecký život, takže jsme se tady posadili, udělali jsme práci. Pár švestek. Balíme si těch svých pár švestek, ale jdeme zase hodně dál. Tak se to mějte pěkně. Čau. Ahoj. Čau. Takže jaký máte pocity z natáčení? Dobrý. Dobrý, já si myslím, že to bude povedený, hezký. Samozřejmě se tady děly komplikace, což se ale myslím, že je vždycky a všude, protože lidi jsou zvyklí házet dalším lidem klacky pod nohy. Ale myslím si, že to bude fajn, akorát jsme všichni unavený, ale myslím, že to prostě bude dobrý a že se to vyplatilo všechno. A držím palce. Vaše otázka bude, jak se vám spolupracovalo s Láďou Plezitým? Dobře, já jsem s ním předtím nikdy nedělala a on mě tak hrozně hezky oslovil, mě to tak jako vždycky dojalo. Že mi tak jako vlastně i tady všichni vykají, já se přijdu hrozně stará potom. No a hezky, já si myslím, že on je velký perfekcionista, což je myslím dobře a přesně ví, co chce. A nenechá se úplně svést cesty, což si nemyslím, že má mnoho lidí a že je to dobře. Něco, co se vám líbilo na vaší roli, proč se to přijala, proč vlastně jste do toho šla? Tak já s písečákama spolupracuju už jako delší dobu a vždycky mě ta práce s nimi bavila. A tady to, tak já jsem hrála v představení od tadyho Pračeta Stráže, tak jsem věděla jako, protože mi Láďa říkal, jako, že je to na motivy jedné povídky, tak jsem jako tušila, co to bude za žánr a pak jsem si to přečetla a vlastně mě to zaujalo, že to bylo tak jako přirozeně jako napsané, že jsem myslela, že to nebude úplně jako
problém to nějak jako dělat, že to nebylo nějak jako, že to bylo prostě hrozně dobře napsané. A těšila jsem se prostě, jak se tady potkám s lidma a že to bude fajn, takže... Co vám povíš hezkýho? Ne, já nic. Já jsem si chtěl jenom jakoby sednout k hračce, protože... Jakoby, jak se zbyl slavný. Přesně tak. Jakoby já, když se fotím jakoby se slavným osobnostem, tak mám pocit, že patřím prostě jakoby k ním. Takže to mi hned hrozně zvyšuje sebevědomí. To je všecko. Tak díky. Díky moc. Takže když se můžu ptat, chtěl bych se ptat, jaký máte pocity z natáčení? Tak právě dnes doznívá, protože jsme to ukončili, byla to moje nějaká trojštvordňová etapa. Já jsem velmi rád, že jsem tu vůbec mohl být, že jsem mohl podporit svojou prítomnosťou vás, študentov, kteří musí naberať nějakou tu energiu a znalost, poznanie, čo já jsem súčasťou, protože mne takisto dala naša škola vzdelanie a já jsem povinný, alebo aspoň tak to vnímam, ho odovzdať zase vám. Takže jsem hrdý na to a pyšný, že jsem tu s vámi mohl být a že jsem to vydržal. Takže můj pocit je zatiaľ velmi, velmi všeobecný, ale konkrétně je právě v tom, že bytostně tu sedím. Za to jsem rád. Dobře, další otázka bude, jak se vám spolupracovalo s Láďou Plesitým? Tak je to super mladý chalán, ktorý chce byť režisér. Ja verím tomu, že keď bude tvrdo kráčať po svojich snoch, takže ich naplní. Vedel, čo chcel, bol pripravený. Myslím, že výber témy je fantastický. Som absolútne nadšený témou a som si to myslím, že vychutnal veľmi fajn, čo sa týka Barbara. Takže já si myslím, že len treba vytrvať. Skromnosť, zdržanlivosť, vytrvalosť. Aristoteles, tak já verím tomu, že Láďa to zvládne a bude pokračovať ďalej v tom, o čom sníval. Dobře, poslední otázka ve filmu. Poslední dňa jste stvárnil roli Barbara. Co se vám vyjelo, když jste četl scénář o této roli? Proč jste ji vlastně přijel? Co se vám... Tak jak jsem vzpomenul, mně se strašně páčí téma. Strašně se mi páčí ten text, jako je to urobené, má tu neskutočný humor, inteligentní humor, který já obľubujem, nemám rád humor na prvu. Takže to byla asi základná téma, protože já vždycky čítam scénář a na základě toho se rozhodujem. Mě to nesmírně zasiahlo, no ale to je druhoradé. Prvoradé je pre mě to, že v podstatě stretol jsem tu týchto ľudí a títo ľudia vytvárali tuto tému, čiže dotvárali nějak toho Barbara. Takže jedna vec je za stolom a druhá vec je potom na placi. No a myslím si, že na tom placi jsme sa našli. Mali jsme spoločný dialog s Láďou, čo je strašně dôležité. Takisto s hercami, či s Jarkom, či s Lenkou. To je prostě, bez toho to tiež nejde a myslím si, že jsme to nějak vyfabulovali ďalej a že jsme tu postavu nejako hľadali a nejako našli. Ten výsledný efekt už samozřejmě urobia potom z týždňa a ďalej. A takže to nechám na nich a sa veľmi teším, či ma to nejakým spôsobom ešte prekvapí a dúfam, že prekvapí v pozitívnom slova zmysle. Takže toto je pre mňa prvoradé. Dialóg. Dialóg medzi režisérom, hercami, celým štábom. Myslím si, že ten dialóg fungoval a tým pádom to pre mňa nebol stratený čas. Dobre. Tak děkujeme moc. Já děkuji. A přejeme dobrou noc. Co to toho kapiče pozorují už tě? Já připravím se poslední podcastu z Belgii. Rozjedem si zvuk. Tak máme vteřinku ještě. Thank you.
námi. Bezmocným filmařů. Čekaj, on to se připravil. Vlastně jsme založili takový program. Otázky, ty jak jsem myslel, že máte připravený chlapi, ty vole, protože těch šestí dnech jste to vymýšlel. Co na mě míříš to, bo? Co na mě ale míříš to věci? 6 dní mi říkají, nemůžeme nosit... Zdržku, vypni to, vole! Prej, nemůžeme nosit jízdu, protože musíme vymyslet otázky, vole. Nakonec, vole. Ne, oni musí vymyslet otázky. No oni, no. A oni nemají vymyšlený. Nemají vymyšlený? Co jste to za, vole, co? Making of, vole. Co, vole? Máme vymyslet, makat za vás ještě? To jsme dělali celou dobu. To si máme, jako my si, máme si pokládat otázky, ale si na ně odpovídat nebo co? Jako. Si děláte prdel, ne? Dobře, první otázka. Se to může volet. Počkej, on otázka, se, jaká, už to pojtí, pojď. Jaká, co chceš? Jaká byla vaše role na tomhle filmu? My nehráli, vole, jsi neviděl? My jsme ve štábu, vole. Tak jaká byla role ve štábu? Jak, jsou role ve štábu? Ve štábu, no, byla ve role štábu prázdná, ne? Protože všichni chodili strát, tak byla úplně prázdná už. No, ve štábu byla role vlastně... No, co byla? No role toaleťáku, jako. No my tam vlastně, že jo, tak na, oni na nás zvali a my jsme nic nedělali a proto na nás zvali ještě víc. Ještě nějaké otázky? A jak jste se vědma poznali? Na Facebooku. Ne, to nebylo na Facebooku, to bylo na, na... Já mu ukradl rádio. Horké seznámení, pojďte si. A já mu ukradl rádio a on mě zažaloval a v soudní síni, znáte, to zajiskřilo. A teď pořád jsme spolu a máme a našeho malého producenta. My, ale zajímavost je, že my jsme se potkali už na natáčení Godzilly. Já jsem tam dělal komparz, on tam dělal komparz. A já hrál Godzillu, že? Ne, on nehrál Godzillu, on hrál stoličku v puse, já hrál druhou stoličku v puse. Takže jsme k sobě vlastně sedli, pak nás vytrhli, že? A hodili do misky a tam jsme se vlastně, jo? A vlastně, no, no. A tam to bylo kompletní a to je náš producent. Jo. Producent? Mělo to být ve filmu logo. Podívejte se, ukaž, jo, důležitý siko, produce. Máme to tam, kolik, 3 sekundy, 1, 2, 3, no ne, jo, necháme to na 8, dej to na 8. Jo, dáme na 8, rozsvíťte se mi zatím, když nic neděláte. Dáme ten bodě, jak se směje, 10. Merdáme to, pojď. A kluci, vy zatím, co nás můžete takhle vyspovídáte, tak nestojíme, jo, dáme si vodu a chodíme. Dáme si tempo. Malinko. Vidíte, tak se rozumíme, máme stejné tempo. Jaký máte pocity z natáčení? Uděláme to jedno takhle debilně a pak uděláme asi vážně. Ne? Jako to... A jde to vážně vůbec? No, nevím, že my neříkáme vůbec nic. Ale jsme úplně totální kreténi, že jo? Mně se líbí, že Láďa jako by musel prodat všechny ty knížky, aby mohl natočit ten film. To mě třeba hodně zaujalo. Mimochodem, my taky chceme natočit film, ale máme jenom Playboye, takže doufám, že je taky prodáme. A my jsme si chtěli natáčet film jako Playboy. Můžeme točit film, ale? No ten Playboy, ne? Jak jsme si domluvili. Ten Playboy, to už no, prodáme natočený. Ty Playboy všechny. Ale, ale tak to můžeme, no. Jo. No. A my to chceme s Mejdlem, známe pár hezkých kolek docela. A to děláme taky, no. Občas. Spolu ne, on to spíš chce, já ne. Spolu ne. Já jsem takový. My máme vždycky někoho, ale jako spolu jsme v posteli, ale ne no, spolu nikdy. No, prosím tě, nech to. Strapňuj se. No, dál. To je vážná část, jo? Ne, to pak bude, já se ty otázky úplně stejný, ale teď... Jsme lidi bavíte, kurva, nebo co? Jo, ne, tak... Jak se vám spolupracovalo s Láďou? Láďo? To dělal Láďa? To byl Ryža, ne? To točil Láďa, ten to... Já jsem myslel, že to točil Tomáš. Láďa! Již Láďa, ty vole. Počkej, já myslím, že to točil ten Karel, ten Brila. Ne, řidič ducho lodí. Nezajdíme do srček, ale vážně. Nech toho, vole. Rosnička, on mi rosnička mi furt volal, hele, bude pršet za dvě hodiny. Já jsem byl v pohodě potom, jo, já jsem věděl, hele, můžeme točit venku, protože mi bude pršet Karel Skyper to, ty vole. Jako, kdybyste mysleli, že za chvilku skončí, tohle můžeme dělat celý hodiny, jo, celý hodiny. Hele, on je jako Skynet, víš co, on se ponívá. Vydrželi jsme to dělat celý týden, proč ne dáš, že? Dobře. Tak můžeme vážně už. Pojď ještě, protože jsme docela špinavý. Kdybyste se mě rozhodli, jestli jste pat a mat, tak kdo by byl pat a kdo by byl mat? Zaujímá otázka. Sami si ji pokládáme každý den. Ne, na to prý nemáme vůbec odpovídat. Jo, no tak pardon. Ne, pat a mat my nejsme. Já se jmenuji Petr a on se jmenuje Pepa. Takže jsme P a P. Ale jsme stejně debilové jako pat a mat, jako ono tam souvislost je, jo. Víte, my jsme totiž nesli jízdu a rozbili jsme s ní dveře. Ale oni se normálně radí. Oni se normálně radí, to jsou moje, ale ty vole, vy jste u kola tyho stupu. Oni jsou z nás nervózní, vidíš, to je respekt, vole. Jsou z nás nervózní a tak si radí. Excalibur je vevnitř, tak ty vole. Vy si tam dějte, udělejte si kulatý stůl. Co vole, co vy srabíci tam, vole? Radíte si jak, vole, nevím, u kola tyho stupu, vole? No na mě už na mě jdou mlhy Avalonu, pojďte prosím. Avanti! Avanti, prosím. Kacenka říkala točila. Točila, prosím, pojďte se ptát, pojďte. Jste spolu někde v Itálii?
Spolu jsme nikdy v Itálii nebyli, já tam vyrostl, tam nebyl nikdy. Já jsem byl v Bibione jednou a to není Itálie. To je hnusná Itálie, fuj, tam Bibione je levná a hnusná. Všechno kální hovna v moři, to ne, fuj. A špagety, oni, co víte, co dávají na špagety, ej dám, fuj, nežeru, fuj. A včera mi dali gyros, no to je humus, prostě gyros. Tak co to je, Turecko, nebo co to je, Řecko, nesnáším zabít všechny. To jsou jenom krizi, rozšiřují krizi a dělají všechno špatně. Evropská unie stojí na noc, máme dobré jídlo, dobrá gastronomie, jo? Do piče, ty vole, já nemám co říct, ty vole, já nemůžu. Mluví prostě italsky, nebo se neudržím. A můžeme uvařit, jestli chcete tady přijímat, ale Kačenka nechce, nechce. Tak, tak jdeme na vážno. Asi můžeme to zkusit, ale nevím, jak moc nám to půjde. Já to hodně máš, no, tak zkoušeli jsme, jo, zkoušeli jsme to třikrát, vždycky jsme odbočili. Tak jo, pojď nám dávat ty otázky znovu. Pak si to můžete střílat, víš co, jako cik-cák. Napadl nás mimochodem takový námět, Matrix, jo, znám. A to je takový o číslech, ale to je... Matematika velká už. O číslech. Tak dobře, ptejte se, ptejte se. Klidně se ptejte, no. Matrix, co vám říká Matrix? To je ta síťka v těch, ne? V kalotech. Musím se zeptat, co mi říká, to se vymyslí. Mě by to nic neříká, je to film. To ještě mi to nic neříká, ale to ještě není, že jo? Tak... Jo, to teprve natočíme, že? To jsme vymysleli, teprve, tak to ještě nic neříká, to se ptá, to se nás ptá. Tak ale jde, tak vážně, pojď, ne, pojď. Pojďme vážně. Tak stejný otázky klidně. Okej. Okay. Tak to se, jaká byla zase pozice ve štábu? Já nebo to? Začni. Tak... Já jsem byl asistent režie. A oni tomu říkají AD1. Jo. No a měl jsem vám na starosti jakoby hodně ty věci okolo toho natáčení, co se týká hlavně jakoby, nesnáším slovo jakoby, takže prostě cut, jo, a znova prostě. Já jsem byl AD1 a staral jsem se o to, aby tady lidi něco dělali, protože tady nikdo nic nedělal, tady všichni jenom čuměli, jo, a prostě neměli vůbec žádný respekt. Hej, kucí, ono, sorry. Protože by to prakticky nebylo ono. Ale nemůžete mi předušovat vážnou nic. Tak počkej, tak no, už to tam bylo, tak co si, jo, nebyl po třetí. Nebyl. A. To byl komár. Slepět se víc na hlas, není to slyšet. pojď mi kurze, pojď mi. Ne, tak ne, jo, já jsem byl AD1, což je asistent režiséra a staral jsem se o to, aby tady lidi něco dělali, protože všichni jenom čuměli, nic nedělali, herci mrzli na place a tak a prostě to jako je špatně, jo? Ale zase na druhou stranu je dobře, že takový lidi jako já prostě existují. Jo? Já vím, trošku jsem zakolísal poslední den, malinko jsem tím stolem praštil asi 7 lidí v tom štábu, ale prostě já jsem dostal takový záchod hněvu malinký, protože já jsem v tu chvíli jsem si uvědomil, že tam vlastně pracuju vlastně jakoby jenom já a napůl ještě k tomu. Takže jsem z toho nebyl spokojený. Jo, ještě vlastně vaše kníž taky, to je dnes tu televizi a to... Ne, to si jestli, to jsem tě prošel tebe. Ne, to bylo takový, to byla vtipná historka z natáčení. Jinak... To je vlastně jako role toho asistenta, že mu to vlastně celý režíruje, takže doufám, že to Láďa uzná. Co tam nedávejte? Teď ty. Já vím. On ale neví, co byl, takže... Já jsem byl vlastně taková děvka pro všechno a staral jsem se o to, aby on měl na koho řvát, jo? A to je tak vlastně všechno, no, to je ta moje role. No to je formačka, ale nevím, co to natáčí. Já nevím, co dělám, když ti foťák. Co? A já si hraješ takhle s foťákama, jo? Počkej, já to nedokážu, to nejde, vole. Pojď, dělej, pojď. Vám. A co mám říkat? No co jsi tam dělal? No když jsem to řekl, už děkuji pro všechny. Ale na vážno nebo vás rozesadíme. A počkej, jako, na jako fakt máme na vážno, jako. No. Jako opravdu. Tyhle to je film do Ameriky. A já je to nuda. Ale dobře, no, tak jako co se, ale jak to mám říct teda? Co jsem tam dělal? Obecnou výpomoc jsem tam dělal, no, když to řekl. A my tomu říkáme jako, ovce. On někdy říkal ovce, jo. Výpomoc. A mám holiny mě úplně hrozně teda. A tady ten ještě prohlašuje teda, že jsem byl second AD, ale tomu bych ani tak moc nevěřil. Pro mě to byl second AD. No, pro sebe jsem nebyl second AD. A protože mě hodně pomáhal. Jo, je pravda, že... Jo, protože jsem měl fakt na koho vylej ten vztek, jo, což bylo úžasný. V některých situacích prostě už bych jinak to rozkopal, jo, ale naštěstí jsem vždycky mohl říct, teď si to vyžer sám. A měl to za sebou a on si to předal dál, ale to chodí u štábu, no. Tak co, další otázka? No ne, tak prostě všechno, že jo. Mě už to říká, ne? No, tak. Víte, o tebe to zabije, tak mám ty práva už nedám. Tak naštěstí bude. No, tak jo, tak pojďme dál. No vážno, hele, pocity z natáčení. Tak jsme dobrý, ne? Tak je to za náma, je to hotový. To, dobrý. Ne, pocity z natáčení mám... No, on nás kontroloval, ne? Cože? Říkej, dělej, než přijde. Pocity z natáčení mám velice dobré.
poněvadž to bylo velice složité a těžké natáčení, které trvalo velice dlouho a všichni jsme tady dlouho dřeli do noci, do úmoru a všichni jeli na 100% pořád, na 200% pořád. A taky se mi líbí, že se Láďa nebojí výzev a že prostě stále zvětšuje tu laťku, nebo zvyšuje laťku, teda promiňte. A prostě mi to furt jde, no, tak si myslím, že příští rok už by mohl jako ty země plochy začít natáčet. No, já bych tomu jenom dodal, že natáčení bylo super, rád bych poděkoval pár lidem, třeba jako pánovi, který nás nechal natáčet u něho doma. A setkali jsme se s naprostou vstřícností, že ano, samozřejmě jak jinak, na venkově. A potom bych taky poděkoval slečně, nebo spíš paní servírce, možná i vdově servírce, kdo z kafe, jak se jmenoval? Myslím, že Military. Tam to bylo trošku Military. Café de Torte? Café Detox asi to bylo. A zase jsme tam, tyhle. On je nepoučitelný, my se snažíme mluvit, už jsme měli aspoň 3 minuty vážný v toku, ale on to prostě posere, to je přesně ono. Já bych to skončil. Ne, ještě tam byly dvě otázky. Jaký dvě otázky? No, jsme jeli na vážný. Ne, to ne, to myslím, že jsi se ptal ještě na Láďu. No. Ještě nějaký otázky? Já bych se vás poprcelo z Láďu. Teď zase ty. Paráda. Tak viděl si všechno, že jo, a takhle. Já nevím, jestli mám koukat na foťáku nebo na něj. No, přijde Láďu. Jsem nervózní. Tak paráda, že jo, tak dotočilo se to, dotočilo se všechno, takže... Jak se říká pecka? Mně se s Láďou spolupracuje dobře, protože jsem spolupracu rád a je to spolupráce úplně na jiný úrovni, než spolupráce s někým, s kým jenom prostě spolupracujete, že jo. Prostě je to takový bratrský, je to prostě rodinka taková malá a ona se to spojí, prostě udělá si to pěkný a já ne, jako tak vážně, prostě si myslím, že... A já ti položím otázku. Takže jaká byla tvoje role na tomhle filmu? Tak moje role nebyla role normální, ale role ve skriptu, vlastně role skriptu, a což je pro mě taková trochu španělská vesnice, ale bylo to rozhodně určitě moc zajímavý a byla to zkušenost pro mě. Ale nasekal jsem tam hodně chyb dle mýho, ale tak to už je prostě tak. A jak jsi se dostal vlastně tady k té roli? Já o tomhle filmu už vím nějaký ten pátek, že vlastně Láďa to bude točit, nebo že to plánoval točit, ale vlastně do role skriptu mě obsadil asi tak 2 dny předem, před natáčením filmu, takže vlastně prostě super. A jaký máš pocity z natáčení? No, pocity z natáčení a prostě super, jako vždycky, jako jsem si to třeba užil při zítra. A musím říct, co jsem si fakt užil, je, že se tady člověk vyspí, to je fakt fajn. A jo, jako jídlo tady teda jako je hrozně málo, teda to fakt, člověk se nenadí a hubne a tak, ale hlavně, že jsme se vyspali, to je to hlavní. Kdy jsi naposledy spal, prosím tě? Tak hele, tyjo, já jsem spal skoro furt, jo. Ale dobře, no, tak jsem naposledy spal. Tak před 25 hodinama. Takže nepotřebuješ dobít baterky? Potřebuji. Tak já jsem se staral teda o úlohu a skriptu a byla to skvělá zkušenost taky poznat ten svět za tou kamerou a ne před tou kamerou a byla to pro mě skvělá zkušenost, hrozně jsem si to užil i přesto, že jsme toho teda moc nenaspali, tak to jsou skvělé zkušenosti a bylo to hrozně zajímavé tím, že nevím čím, vidíš to. Vždycky se dopustím do něčeho, ty vole, dostanu se pětka do prdele. Dobrý. Já zakročuji. Takže bylo to zajímavé tím, že to byla moje vlastně druhá spolupráce s Láďou, čili s Láďou se mi spolupracuje hrozně skvěle, takže jsem si to užil. A já doufám, že příští zase ten snímek nějakým způsobem třeba objevím i nějakou další jinou funkci, anebo se vrátím, nebo zkusím zase to herectví vlastně tím, že
třeba něco dostal. Ale to jsem nechtěl říct. A jinak moje úloha skript tak bylo nějakým způsobem starat se o to, abych zapsal jednotlivé ty snímky, obrazy a jetí, aby vlastně potom pro postprodukci, pro střih, aby se v tom potom nějakým způsobem vyznali. A jinak potom jsem se tu hlavní funkci jsem se staral o nějakou vlastně nějakým způsobem o tu návaznost těch střihů a o to, aby každý ten záběr, obraz navazoval, ať už časově nebo různým rozmístěním různých věcí na stole a tak různě. Takže to byla tak nějak moje funkce. A jinak bylo to dost časově náročné, takže tím se to hodně liší právě od toho herectví, že možná herci v tomhle smyslu a to mají mnohem vlastně časově jednodušší. A to bylo pro mě hrozně, hrozně zajímavý poznat, že ten štáb musí být pohromadě neustále, pořád vlastně se natáčí a prostě pořád točí. Když to ten herec dotočí a jde točit jiný herec, takže si vlastně odpočine. Když to třeba ten skript, nebo skript ani ne, ale spíš hlavně kamera a takové věci, ty vlastně nespí. Ještě něco byste chtěli? Co můžu otočit? Jinak, díky Láďo. Díky. Už nevím se říct. To už jde. No, už jsem řekl. Už jde. Já vás slyšel, bro. Asi bys nám něco mohl říct. Co se ti stalo dneska, prosím tě? Cože? Co se dneska stalo, prosím tě? Když jsi jel? Dneska mi umřela motorka. Dneska jsem šel pěšky. Jsem. No trochu to rozvěď, prosím tě. No tak moje motorka prostě je vyrobená v Číně, že jo, takže občas jako přináší nějaké překvapení a ne vždycky člověka potěší, no třeba člověk jede na zmrzlinu, dorábí a cestou zpátky prostě umře a tak potom člověk musí pěšky, no. Jsi jo, já? Já jsem si tam koupil zmrzlinu. No, ale za čím jsem byl? Za Lčovou, jak jsem tam byl. Zdravím Lčovou. Dobrý, jo. Zmrzlina prioritá. Já, když tak je to v hotelu Otava, taková reklama. Co všechno si lízal dneska teda? Jak je to všechno? Tak, dobrý, no. No, ne, lízal jsem jenom zmrzlinu. Mm. Ale já jako mouku jsem možná co s tou sežral. Byla broskvá, to prostě, no. Byla míchaná. Míchaná. Ale nebyla jeho dobá, to ne, ale jako barelkový čokoládová. Čokoládová. To je prase bys mě. Barelkový čokoládová. Je lepší, než jsme barelkový čokoládová. Jo, a Láďo, doufám, že příště mi zase dáš nějakou roli, jo, že nebudu třeba vařit kafe nebo tak. Uvidíme. Taky si děpl, to tam nebudu. Myslíš, že seš to si jebám? Všichni tyhle si myslím, že Láďo je kamera, tyhle. To se podobný, no. Ale tam to ti možná bylo jako podobnější. Jo? No, trošku jo. S tou kačenkou? To velikostí. Hezká. No, prokletá káča. Tyhle, káča s kačenou. Zatupal ze mě, tyhle. Co? No, tu kačenku, jak jsme měli na té kameře. No.
Tak prostě od té chvíli se to začalo srát všechno, ale jsem prostě byl strašně nasraný na tu kačenku. Všichni si z toho dělali prdel, ale o to by se vážně a prostě zhodí, vole, já to nechci mít tu kačenku na to na place, nesmí být na place, já ani nechci vidět a prostě vzal jí, hodil jí do koše, pak když se tam objevila nějaká druhá, tak to nám posral. A pro nás to bylo. Říkej něco hlavě, jsem tě. Jenom, haló, něco. Jsme to zase. Jo, tak ďábelský smích bych měl, tak dál. To točil. To musím říkat spíš ke mně. No to já řeknu, jako odlít ve štěvě. Ale tak se ti napadlo. Tak, musím vymyslet něco. Ne, tak popiš, v čem se změnilo prostě ta práce na tom filmu od poslední. Třeba v rámci množství času strávení na tom. Tak jako odposledně bylo víc práce, víc materiálu, ale za to méně času, takže v pohodě. Ale zase se to stříhává něco líp, no. Proč to stříháme? To musí mít nějakou řeč. To musí mít fakt takhle. No, takže my se teď nacházíme ve střižně. Počkej, to jsem chtěl začít jinak. Točíš furt, vole. Tyhle, co tam mám lens flare? Co? To je hezký lens flare, tak můžeš. Točí. Takže my jsme někde ve dvou třetinách našeho střihového maratonu. Je to teda docela hardcore, není to takový hardcore jako natáčení, kde jsem byl taky, což bylo míní, ale bylo to úplně nadřeň. Tam jsem prostě, myslím to doslova bez nadsázky, chtěl lidi usínat ve stoje. Prostě Vence tam měl dávat nějaký signál a viděl jsem ho, jak tam takhle stojí a prostě usnul. A, takže teď to není sice tak hrozný, ale zase je to delší, už tady jsme nějakých 14 dní. Na dnešek jsem se krásně vyspal, zase 4 hoďky a někdy od 8 do 12 a od té doby jsme zase tady. Stříháme každý den prostě minimálně 12-hodinové směny. A zase na druhou stranu nám to jde docela rychle, ten střih, rychlejší než na posledním filmu, na zítra. Máme za sebou, jak jsem říkal, nějakých těch 14 dní a prakticky hrubý střih je skoro hotový. Takže teď už přijde jenom nějaký dolaďovačky a různě to uhladit, aby to vypadalo už jako pořádný film. Moje hlavní práce je vlastně vzít ty záběry, které byly natočené, které každý sám o sobě nemá žádný speciální význam, nebo má, ale prostě ten hlavní význam, který byl zamýšlený ve scénáři a který to má mít, tak ten vznikne teprve, až se ty záběry poskládají za sebe. Takže tam je tisíc kombinací, jak je poskládat a ten význam je vždycky o trošičku jiný.
Takže já se snažím tak, aby to mělo, aby to nejlíp vyznělo, aby když to má být vtipný, aby ten vtip jako, aby to bylo dobře načasovaný, aby se diváci zasmáli, aby když to má být dojemný, aby to prostě tak bylo, aby když tam je hudba, když je tam nějaký rychlý střih, aby to sedělo na hudbu. To je prostě asi to takhle té práce do nějakých větších detailů. Není důvod asi, abych zabíhal. Nějaký otázečky. Takový vztah k filmu. Můj vztah k filmu. Vztah k filmu je velice vřelý. Pečlivě vybudovaný 4 lety, kdy vlastně ten film poprvý jakoby nápad na natočení vznikl asi před 4 rokama, když jsme právě začali psát první scénář, ten je teda upravený a konečně už realizovaný. A samozřejmě ten vztah se jenom lepší tím časem, který jsem strávil ve střižně. Prostě vidím ty záběry, vidím 50krát každý záběr, vím prostě naspomnět, co tam všechno máme natočený, ale pořád se mi líbí, jaký obrázky jsme natočili, že prostě fakt na tom place byla odvedená dobrá práce, takže střílá se mi to dobře a dělám to rád. Líbí se mi to a snad se to bude líbit i divákům. Řekni nějaký čísla, počet natočených chlapek, počet střihů, něco zvětšení. Takže máme v tom střihu, no, v tom filmu, jak to je, teď, tak je tam přibližně 2853 střihů. Každý z nich samozřejmě ve dvou různých variantách, ale je to jako ne, přesné čísla samozřejmě nevím, ale vím, že je to prostě zatím těch 14 dní tvrdý práce jako za náma a toho projitýho natočeného materiálu je obrovská spousta, přestože se točilo jenom nějakých 5 dní, tak se točily třeba 24 hodinový směny, takže se toho stihlo opravdu hodně. Jenom než jsme to prošli, tak to trvalo několik dní, než jsme začali stříhat vůbec. No a momentálně ta první verze toho střihu, ten hrubý střih má to 37 minut, tak uvidíme, jestli to, co vznikne, bude rapidně zkrácený, nebo naopak ještě se tam něco přidá, ale spíš bych řekl, že to bude kratší. Uvidíme. Mluvím ještě, že původně to ta spášová plánována 20 minut, no. Takže bude hrubáky dáme 40, co s tím budeme dělat. Dobře, tak já to přesně zopakuju. Takže původně stopáž toho filmu, jak je napsaný ve scénáři, tak odpovídá nějakým 20 minutám. Momentálně ten film, jak jsme ho sestříhali v té první verzi, tak má 40 minut, takže nevím, jestli budeme někde zkracovat, anebo si řekneme, že prostě veškeré scény, co tam máme, tak stojí za to tam nechat a necháme tu stopáž takhle dlouho. Ještě něco zvěrný, tak jsem to závěr, nevím, spíš se nemám nějakou, co zajímavého, co bych mohl říct, nic napadá. Já se sám zapomněl. Točíš furt nebo ne? Řekni jaký ty obecní keci, jak tenhle film byla hrozná výzva a cítili jsme tlak, protože bylo radši, ale snažili jsme se posunout ty hranice zase dál a tlak.
Takže pustit se do střihu tohle filmu, to byla vlastně velká výzva. Protože za prvý kvůli stopáži, která je trošku delší, než co jsme dělali doteďka, za druhý kvůli té látce, že to je vlastně adaptace povídky od Terryho Pratchetta. Za třetí kvůli té různorodosti vlastně toho natočeného materiálu, protože tam v tom filmu se střídá jako prostě psycho sen s crazy scénou jako z diskotéky, pak zároveň to musí být vtipný, na konci to musí mít nějaký jako dopad na diváky, takže vlastně je to strašně různorodý materiál a musí se to tak nějak jako sestříhat a seskupit do toho filmu, aby to vyznělo dobře i jako celek, všechno dohromady za sebou, nejenom ty jednotlivé scény, takže to byla určitě velká výzva. A tam bylo spousta dalších výzev. Jako třeba nějaký věci, které se třeba nenatočí tak přesně, jak se měly, nebo něco. Samozřejmě se musí v tom střihu potom zachraňovat, jako když třeba se nestihlo něco natočit nebo tak, tak se to zamaskuje, aby to nebylo poznat, že tam něco chybí, aby to furt plynulo ten film. Zároveň to musí splňovat ten střih nějaký jako základní prostě principy, aby to toho diváka nerušilo, aby tam si jako to střihu víceméně nevšim. Ale hlavně je to prostě s tím hrát si s těma záběrama, kde tam dát detailovo tři snímky kratší a kde tam naopak dát prostě reakci herce z detailu, aby tam vynikly ty emoce, kde tam dát zase prostě další celek, aby se divák chtěl zorientovat prostě v té scéně, co se tam děje, kdy tam stříhat právě blížší záběry, nebo kdy zvolit rychlejší střih, kdy tam naopak nechat herce díl v tom záběru, než by bylo třeba potřeba vzhledem k tomu, jak široký je ten záběr. Je to vlastně tak jako hraní si s tím materiálem, to mě tam baví vymýšlet tam různé varianty a ten význam. No. Takže ďábelský smích? Musíš. Ne. My teďka jsme ve fázi s vizuálníma efektama, kdy vlastně třídíme jednotlivý záběry a vyhodnocujeme, jestli jsou potřeba nějak upravit, nejsou potřeba nějak upravit. Jelikož je to už o něco větší film, než vlastně jsme s Láďou a ostatníma doteďka dělali, tak se na tom bude podílat víc vizuálních umělců než do posud. Takže je třeba prostě si připravit nějaký plán, kdo co udělá, kdy se sejdeme, aby jsme věděli, jak to plyne. Vlastně včera jsme s Láďou spočítali plus minus, kolik se musí dělat efektů. A zatím je to pár desítek, vlastně pár stovek efektů. Takže bude co dělat celý prázdniny. Hodně se na to těším, že zase neuvidím sluníčko a budu celý srpen, září, červen, červenec zalezlej prostě u počítače a budu pracovat. Tak jako v každém dnešním filmu vizuální efekty jsou potřeba, aby to mělo trošičku nějaký lesk a vypadalo to líp. A navíc při natáčení takového filmu nejde zařídit všechno dopředu, takže třeba tady, co mám připravenou scénu, tak tam je potřeba do toho mobilu dodělat vlastně fotky na hlavní postavy s jeho přítelkyní, která nastoupila na plac až po tom, co se natáčela tahle scéna. Takže vlastně ty fotky s ní se daly udělat až po tom, co se natáčel tenhle záběr, takže se to digitálně bude zpracovávat až teďka v postprodukci.
je to v podstatě takový rutinní záběr, kdy na tom mobilu jsou připravený už plejty s markrama a mně stačí jenom vytrekovat ten pohyb toho mobilu a nahradit to tou fotkou, takže nic zásadního. Já myslím si, že třeba za takový 2-3 hodiny by to mohlo být hotový. No a navíc tenhle film je taky fantasy, takže ve správném fantasy musí být nějaký pořádný vizuální efekty. A uvidíme, jestli se nám tam něco bude hodit, nakonec třeba to nepoužijeme, co vyrobíme. Nějakou další otázku? Tak řekni, jaký máš ty osobně jako vztah k tomu filmu, protože... Jasně. Dobrý. Když se za mnou Vláďa přišel, nevím, kdy to přesně bylo, někdy na konci minulého roku, že plánuje jako svůj absolventský film natočit Poslední odměnu, tak jsem hrozně, teda nejprve jsem byl trošku zklamaný, protože jsem věděl, že budu mít málo času, ale právě jsem hrozně zajásal, protože Terry Pratchett je můj oblíbený, ne-li nejoblíbenější autor. Přečet jsem od něj všechny knihy, které kdy napsal. A byl jsem rád, že se konečně dostane nějaká Pratchettovka na plátno. Sice už jsou udělané nějaký filmy, ale já o nich mám úplně velmi mínění. A proto jsem rád, že jsme se toho chopili a že se to můžeme udělat trošku podle svého. Teda spíš Láďovo, ale já jsem rád, že se toho chopil, sice je to velká výzva udělat takovýhle film. A Poslední odměna, proč vlastně si Láďa vybral Poslední odměnu, tak to se váže k jeho historii trošku. Když nastupoval na filmovou školu, tak vlastně jako talentový video nebo talentový film chtěl natočit Poslední odměnu, ale tenkrát nám chyběly jak zkušenosti, tak finance, tak všechno ostatní, kromě té odvahy. Myslím, že jsme tenkrát byli odvážní na to udělat, ale ten zbytek prostě nám došlo, že ještě na to nemáme. A za tu dobu, co Láďa je na té filmové škole, tak si myslím, že jsme všichni získali dostatek zkušeností, aby jsme byli schopni natočit tenhle film v té míře a v té kvalitě, jakou si zasluhuje. Takže vlastně Láďa vzal scénář, který jsme měli připravený, upravil ho, poslal ho Terrymu, jemu se to líbilo a dal nám povolení, aby jsme to natočili. Tak to je. Jaký z toho máš dojmy, jak to probíhá? Tak nejdřív řeknu nějaký dojmy z natáčení. No, řekni. Jako vždycky jsem se účastnil vlastně už toho průběhu natáčení na place. A připravoval jsem si nějaké věci, které z pohledu mojí práce vizuálního efektaře jsou potřeba. A pomáhal jsem tam i s dalšíma věcma. Ale bylo to skvělé natáčení. Jak určitě řeklo už mnoho jiných lidí, bylo teda hodně náročné. Ještě takhle náročné natáčení jsem v životě nezažil, ale bylo to super. Všichni jsme to nakonec přežili. Nevím o tom, že by někdo umřel od té doby. Snad ne. Já doufám, že ne. A bylo to úžasný, byl to závul. A těším se na to, až to bude finální. A teďka, jaký mám dojmy k tomu, jak probíhá postprodukce. Tak abych řekl pravdu, tak jsem z toho trošku nervózní, protože takhle velký projekt jsme ještě na svých bedrech neměli. A budu mít pod sebou pár lidí, který se mnou budou spolupracovat, tak trošku jsem nervózní z toho, jak ta spolupráce bude fungovat, jak budu schopný se ukočírovat a prostě organizovat tak, aby jsme to všechno zvládli do té premiéry,
nebo ne do premiéry, ale v dostatečném předstihu. Ale jinak těším se na to, bude to zase další zkušenost, další projekt, který dokážem udělat. A některé efekty jsou tam docela velký challenge. Tak jsem na to zvědavý a těším se na to, jak to zvládneme, protože to bude zajímavé. Jsi pro mě dobrý? Myslím, že dám si chvíli. Můžu to dělat, můžu dělat, co děláme? Můžeš dělat, co děláme, no. Můžu vážit? Ne, tohle je stavěný. Dělejte se. Jo, ale tak to je vidět, že nedělal na tom, že jo? No, že je hrozně vyspět.
Já to můžu. Moc. A nebo prostě jenom rozložit hranu. Takhle na to na celé. Nebo takhle na téhle dát na celé. To bych dát ještě víc náhrad. Ale jediný, já to mám prostě přesně jakoby vytvarovaný podle té zelené. A přitom mě to hrozně jako napřilo. Takže je to dobré. Že mi přijde, že tady je ta černá, je kratší než tady ta černá. Ten tím, jak to je na podnou, že jo? Perspektiva je to taková. Tam je docela stará. No ale je to takový dvojitá, že? Takže ale je ještě vidí. Ještě nějaký pixel prostě. Vždycky prostě tam. Takže tam prostě průh jako... Víš to? Je pixel. To nevím, já mám iPhone. To nevím, že to je co. Thank you.
nebo se snaží hejbe. Ukaž. Ale samozřejmě ten palec, kterým jsem to, jsem tam doprudělal. Přečím, jestli to vyrotoskopovat nebo vyklíčovat. A to můžeš asi vyklíčovat, nebo? Asi ne. Tady mě sedí ta hodní rana. Ta hodní rana? To je jo. Když bych nesedělal rana, nebo? Tady mě proč? Tady vidím zelenou. Tady zelenou nevidím. To ono, ale měl bys mít jakoby v té perspektivě prostě to, to sklíčko toho, toho displeje jakoby trošku vsazený do toho telefonu, že jo? Jakože je to... Že to moc jakoby vystoupí, tě to přijde. No oproti tomu, že jo, ta fotka, oproti tomu displeji. No že lež. Je jakoby lež. Ano, není to jenom tím, že s tou světlem vlastně. To nevím, to řekni ty mě. Nevím. Jsem chtěl, aby píšel ten prsek. Koukáš, jak to pokračuje? No to zatím jenom, že zajede vzadu a sem si musí dát další. No, ale zatím připravený. Vždycky jenom po jedné fotce to dělá. To mi rozumím. Jedná možná máš pravdu, že je to takový... Ale je to možná třeba. To je, ta hrana tady je rozhodně strach. To by mohl zkusit nějaký defokus na celý ten pleč tu fotku. Hezky hraje šlávy. To je tam hrana, víš, že je hrozně vyspě. Já to mohu. A nebo prostě jenom rozložit hranu. Tak nedávám to na celé. Nebo takhle dát, to já dám na celé. Tak dám ještě víc náhrad. Ale jediný, já to mám prostě přesně jakoby vytvarovaný podle té zelené. A přitom je to hrozně jako napřílo. Takže je to dobré. Že mi přijde, že tady je ta černá, je kratší než tady ta černá. To je tím, jak to je na půdě, že jo? Prostě to je na půdě. To je perspektiva jako na půdě. To je to prostě na půdě. Tam je no ale je tam jakoby dvojitá, že? Je to, že a ale tady je ještě vidí. Ještě nějaký pixel je prostě vždycky prostě tam. No. Je tam prostě průh jako ještě jiný pixel. To já nevím, já mám iPhone. Já myslím, že to je se dobře. Co?
chceš vypadat? Protože ono, když to budeme fakticky, ta zelená, co tam je daná, to je asi pokažba. To tam měl Ondra vyšetří. To není to. On to tam dává, nebo? Zkuš to. Víš, dej si tam netpence, ne? No jo, ale nevím, jestli to nemám takhle dělat tady, no? No to už jsem taky jistil, že tady je. Jsem tady dělal, vole, jenom, že hory? Takže ježiš, jaký bary? Ne, nový, vole, hory. Hory. Ký bary, ne, nový, vole, hory. To říkám, ne, vole. Že hory. Jestli to nevíš, který hory, tak to Ty hobiti myslíš? Ty hobiti samozřejmě. Ty hobiti nory, nebo... nebo co? Ne, vole, nebožu. Skřetí nory. Skřetí nory. Skřetí nory. Kde bylo? Skřetí nory. Skřetí nory? Lord of the Rings, Game of Thrones inspired. Ah. Ale zase na úvodní fotce. Tyhle hory, vole. Ježiš, ty vole. Je to dápis. A jde to do hádečka. No. Sedíš.
Můžu svítit jednu dál. No Peťa musí nám na to žilet. Ale jen ty Peťa. Co se mnou drážím? Tam se jde, ale to tam nespíš. Ty vole. Ale co se jde na to? No svítím na pičkou, vole. To je poprvé, že začne nás mít sluníš slunce. No. No skoro jo. Já mám dobrý ještě, že jsem kurát, že jo? Že já jsem tady jediný, kdo jste mnohem na čest. Jo, to je dobrý. Mexika. A kde se vám teda nechal? Na ty dveře, když. Na dveře. Ne do knížku, ale plaká, plaká. To jsou obrovský, jo. Takhle. No tohle to musím dělat teď. Ale teď mi nepotřeba to mít. Co učím? No počkej, nervolat mi tam bude poslední hodina. No a co? Zmizí? Vezme ty. Ne, to toho mohu zmizet. To je vlastně už na to mám. To má celé dělat mě. No je trošku do piči. No to je jedno. Co tam je vidět? No tamhle, monitor. A to je jedno. Tak si ho odčilo. Já mám tuto dost. Počkej, to je to. A máš ne? Nechno to tady. Když to mám. Jo, teď jdu v pohodě. No to má to. Proší, že nebo to. Můžeš. A jsem takhle na tý, jo, na pravý kantně. Jo. Takže budu vůbec tam spíš. A to koleno je tam vidět? Mhm. Tak poslední odměna je filmovou adaptací stejnojmenné povídky, kterou napsal slavný britský fantasy autor Terry Pratchett na konci 80. let minulého století. A ta povídka je o spisovateli, který se strašně proslavil svou fantasy ságou o Barbaru Erdanovi. A na první pohled se zdá, že tenhle hlavní hrdina má všechno, má úspěch, má peníze. Vlastně nic by nenapovídalo tomu, že by měl být nějak nešťastný, ale přesto on prochází nějakou krizí středního věku, nebo ten úspěch si možná vybírá daň na jeho milostném životě. A něco mu chybí. A on se rozhodne, že udělá radikální krok a napíše poslední knihu z té své série o Barbaru Erdanovi, ve které tohohle hrdinu zabije. Nicméně stane se taková věc, že Barbar Erdan se druhý den ráno zhmotní před jeho dveřmi s tím, že přišel za svým stvořitelem a žádá od něho svoji poslední odměnu. No a ten spisovatel, Kevin Jareš, se s tím musí nějak vyrovnávat a na té povídce je hrozně hezký a právě proto jsem si ji vybral pro tu filmovou adaptaci, že je taková mnohovrstevnatá a není to jenom o tom prvoplánovitém humoru, který vyplývá z nějakého konfliktu fantasy postavy Barbara Erdana se skutečným reálným světem, ale ta povídka jde jakoby do hloubky a kromě tady těch jako vtipných motivů a fantasy motivů tam řeší poměrně jako závažný traumata té hlavní postavy
a nastínuje tam dost jako zajímavý problémy o tom, jak se lidi, umělci, jako jsou spisovatele, kteří jsou vlastně snílci, vyrovnávají prostě s obyčejným světem, a což je mě osobně hrozně blízký, protože každý filmař je tak trochu snílek. A v tomhle je ta povídka hrozně jako příjemně ambivalentní, že to není prostě jenom ten prvoplánový humor, ale je tam ta hloubka, je tam nějaký prostě message. A samozřejmě tím, že jsou tam ty fantasy prvky, tak to dává prostě mě jako filmaři možnost natočit to hrozně jako atraktivně a hezky. Počkej, to samozřejmě napíču. No, takže to, že ta povídka vlastně obsahuje tenhle fantasy prvek nebo motiv, který je postavená, mě jako filmaři dalo možnost prostě vyřádit se v té audiovizuální rovině, natočit to zajímavě, natočit to atraktivně, hezky, ale zároveň prostě je v tom příběhu, v té látce ta hloubka, a není to jenom o nějakém pozlátku a o tom humoru, ale jde to dál a blablabla, je to mohlo vrstovat. No a dělat tenhle film bylo obrovské dobrodružství, protože jednak jsem obrovský fanoušek Terryho Pratchetta, takže už jenom prostě tahle možnost pracovat s látkou z jeho pera byla obrovská čest, a na druhou stranu jsem teda cítil i jako velký tlak, zvlášť ve chvíli, kdy prostě se o nás začalo nějak jako mediálně vědět, což bylo před začátkem toho hlavního natáčení, kdy se o nás začalo psát a to. A hlavně mi přišlo naprosto úžasný, že my jsme úplně první verzi scénáře k tomuhle filmu napsali asi 4 roky zpátky, někdy v létě 2009. A napsal jsem to ještě se 3 dalšíma lidma, s kamarádama, kteří jsou taky fanoušky Terryho Pratchetta. A tenkrát ten scénář byl postavený tak dost jako naivně a neumětelsky. A asi jsme jako úplně nepředpokládali, že bychom to tenkrát opravdu dotáhli do realizace, což se nestalo, nicméně teď po těch 4 letech jsem ten scénář vytáhl ze šuplíku, oprášil a rozhodli jsme se, že to natočíme. A přijde mi jako malý zázrak, že s těma lidma, se kterýma jsem to tenkrát napsal, tak jsem se znovu jako sešel a ten film prostě jsme dodělali a natočili. A o tom to vlastně celý je, protože samozřejmě, když točíte film ve studentských podmínkách, tak máte omezené prostě prostředky časový, finanční a materiální a blablabla. A dělá se to celý jako na koleni a narychlo. Nicméně na koleni a narychlo, a spoustu lidí vám jako hází klacky pod nohy a nepřeje vám to. A to mi je hrozně dobrý, že my jako lidi máme selektivní paměť, protože všechno tohle špatný počase člověk tak jako vytěsní a pamatuje si už jenom ty hezký vzpomínky, když prostě po natáčení bitevní scény viděl vycházet slunce na kozím rádku a zůstávají prostě ty nový přátelství, který člověk naváže během toho natáčení. A potom vlastně celý ten jako filmařský život je. No. A vždycky, když jako režisér pracujete na nějakém projektu, tak tomu strašně moc věříte. Úplně bezmezně, naivně si myslíte, že děláte nejlepší věc na světě prostě v tu chvíli. A je na vás, jako na režisérovi, abyste tuhle vizi a tu víru předali těm svým spolupracovníkům a motivovali je do té práce a získali si jejich důvěru. A já jsem měl poprvé v životě pocit, když jsem dělal film, že mi to jde hrozně snadno.
vždycky prostě jsem měl nějaký konflikty s, jako se svýma spolupracovníkama a najednou jsem cítil, že tomuhle projektu všichni věří a že tomu všichni chtějí dát prostě maximum. A cítil jsem to od všech lidí, kterýma jsem se odklopil, od kameramana, od vedoucího produkce, od stříhače, od hudebního skladatele. Od všech jsem cítil, že tomu věří a chtějí udělat nejlepší věc, kterou jakoby do té doby udělali. A to bylo hrozně dobře. A zásluhu na to má asi právě ten Terry Pratchett, že jsme všichni věděli, že máme vůbec kvalitní látku a věděli jsme, že ji chceme udělat co nejlíp, jak to jde. A možná za to může ta zmíněná medializace, že všichni prostě viděli, že to, co děláme, má smysl, že to někoho zajímá. A nikdy v životě jsem prostě nezažil takhle intenzivní a náročné natáčení, kdy prostě jsme točili v obrovském zápřahu 20 hodin denně a těch 30 nebo 40 lidí, co v tom štábu byli a byli tam pořád, tak to vydrželi. Prostě jeli na svých 200%, úplně se tam vydali, ale zvládli to a já jsem za to hrozně rád, že s takovými lidmi můžu spolupracovat, že je mám kolem sebe a že mi prostě pomáhají plnit si tyhle sny. Měl jsem k dispozici výborný herecký obsazení. Myslím si, že ta parta herců, která se tam sešla, že si hrozně sedli. A vlastně s Jarkem Hillebrandtem já už jsem dělal druhý film. A to je člověk, se kterým jsme se prostě našli. A hrozně si rozumíme nejen po té jako profesní stránce, ale i lidsky. Máme dost jako podobný názor na různé věci. A Jarek byl naprosto úžasný, ten do toho filmu dal všechno, co mohl. Protože on k tomu nepřistupoval jenom tak, jak by mohl jako herec. Prostě přivezte mě, odvezte mě 8-hodinové směny, dejte mě najíst, prostě zahraju a čau. Ale hrozně jakoby tomu věřil a hrozně ten projekt protlačoval na různých místech a zastal spoustu jako produkčních úloh a přivedl spoustu talentovaných lidí do toho projektu. A ještě prostě do toho jako geniálně zahrál, takže jsem strašně rád, že jsem to mohl dělat s ním. Ale i ostatní herci, Tomáš Matonoha, Marko Igonda, Lenka Zahradnická, předvedli úplně, podle mého názoru, neuvěřitelné výkony. A to, co jakoby teďko říkám o hercích, tak platí pro každého jednotlivého člena toho štábu, který se na tom podílel. No, já jsem nikdy v životě neměl kolem sebe tak skvělý štáb. A myslím si, že ten projekt byl hrozně výjimečný a že se to asi úplně jako běžně nestává ani v té sféře studentských filmů, ani prostě ve sféře nějakých profesionálních komerčních produkcí, aby se sešla tak nadšená parta lidí, talentovaných lidí, schopných lidí, výborných herců a aby se sešli na projektu vlastně s takhle silnou a hodnotnou látkou, jako je adaptace povídky Terryho Pratchetta. A já doufám, že jako režisér prostě jsem udělal všechno pro to, aby tady to výjimečné propojení přineslo ovoce v podobě výjimečného filmu. Teďko jsme vlastně v polovině postprodukce, zatím jsem z toho nadšený, myslím si, že jsme natočili úplně úžasné obrázky a teďko jak to pomalu dáváme dohromady, tak mám z toho strašně skvělý pocity, když ta vize, kterou jsem měl, teď stává realitou. Tak bych vás rád pozval na premiéru 4.10. Kino Spektrum se Zimou Ústí. Těším se na vás. Dobrý, ne? Tyhle stačí.
Tak jsme natočili. Já můžu. Točíš. Jo. Ještě přestanu. Přestanu. Já můžu. No a na té povídce je hrozně dobrý, že je napsaná tak jakoby sofistikovaně, že nabízí tomu čtenáři spoustu možností, jak si to interpretovat. Není úplně jasný, jestli ten autor to myslí celý doslova, jestli ten Barbar Erdan se tam opravdu zjevil a opravdu tam nějak je v interakci s tím spisovatelem, nebo jestli si to ten spisovatel celý představuje, protože se zbláznil, nebo něco. A zároveň není úplně jasný, jak vlastně celý ten příběh skončil. Opět se tam nabízí několik jako různých interpretačních možností. A to my jsme se snažili zachovat, případně ještě posunout o kousek dál. A to byla asi největší výzva, jako najít způsob, jak tady ten styl vyprávění, který samozřejmě, když je vyprávěný prostě slovem napsaný na papíře, tak funguje úplně jinak od vyprávění obrazem, tak jak to vlastně přenést do toho filmu. A myslím si, že jsme našli cestu, a že se nám to docela podařilo a že budou všichni hrozně rádi, jak je to skvělý. Pane, zaří, čuro. Nejdu myší. To je dobrý. Ty vole. Ale to je... Proč je tam ta žlutá čárnička? Takhle. No, ta v té první části. To je reklama, vole. To je reklama. Ale na čo? Ani se neřekneš, jak na začne.